Tak jo, dobrý den, já vás tady vítám. Děkuji, že jste se přišli podívat na moji prezentaci. A jenom na začátek bych možná v rychlosti připomněl, co bylo v anotaci tady téhle prezentace nebo obecně té case study, protože dneska se tady úplně nedozvíte žádný jako horký novinky. V rámci téhle vlastně case study a i vlastně v rámci té anotace my jsme zmiňovali, že to, co pro nás bylo klíčové, tak vlastně s klientem jsme se vrátili opravdu jakoby k základům, šli jsme jakoby back to basic, takže ti, co se jako v marketingu pohybují už nějakou dobu, tak si budou připadat, že se vrátili od pár let dozadu. Ale někdy tenhle postup je prostě jako lepší, než naskakovat na všechny trendy a dneska si ukážeme vlastně, jak nám to fungovalo a proč jsme se vůbec do toho pustili. Na začátek ještě, než se pustím nějak jakoby více do té samotné case study, tak jenom dovolte nám v rychlosti představit nás jako firmu a vlastně klienta. Já jsem, jak už zmínila kolegyně z agentury FEO, my jsme primárně digitální marketingová agentura, mezi naše klienty patří firmy jako je Grizzly, 4Kids nebo třeba hračkářství Bambule. Jsme Google Premier partner a naší jako hlavní činností je výkonnostní marketing a stavba webu a e-shopu na míru. Tak. Co se týče klienta, o kterém se dneska budeme bavit, tak firma Zážitky není jakoby žádný nováček jako na trhu. Firma vznikla už v roce 2008, kdy majitel Honza Hájek, po tom, co ho samotného začali bavit tady tyhle jakoby adrenalinové věci, typu jako seskok tandemovej padákem anebo let balonem, tak si řekl, že by bylo fajn tady tuhle možnost zprostředkovat i ostatním, tak založil prostě firmu na zážitky.cz. V dnešní době má firma v nabídce 360 různých zážitků a za svou historii realizoval už víc než 80 000. Co je taková jakoby jejich specialita, tak mají vlastní flotilu horkovzdušných balónů a taková jako perlička vlastní zároveň největší horkovzdušný balón ve střední Evropě. Abyste si dokázali představit, ten koš je pro 24 lidí. A je to jako fakt zážitková věc, což je slovo, které dneska budu opakovat asi často. Ale abych vám jako představil trochu lépe, co vlastně jako zážitky dělají, a že to není jenom o tom, nebo slovy se to nepopisuje až tak jednoduše a je to trošku jakoby více o emocích, tak vám pustím video z jejich loňské vánoční kampaně, kterou jsme dělali. No a tohle jsou zážitky. Je to o něčem takovým jako specifickým, je to o vzpomínkách, o emocích, je to opravdu jakoby o zážitcích. Pro ty z vás, kteří stejně úspěšně jako já se snaží zapomenout na to ještě, jak vypadal rok 2023 jako z pohledu e-commerce, protože nebyl úplně veselý, tak my jsme tady s tím klientem začínali spolupráci na konci prvního kvartálu loňského roku. A aby bylo tak jako pro představu a pro jakoby kontext toho, jak to v té době vypadalo, tak jsem si našel pár výstřížků z online vlastně jakoby magazínů, z článků, z iDnesu, Lidovek a podobně. A v té době jsme vlastně řešili témata, jako že Češi už nakupují pouze jenom ze slevových letáků, neustále rostoucí inflaci, byly to čísla, které nás jakoby spíše strašily a e-commerce vypadal asi jako nějak takhle. E-shopy a dopravci panikařili, propouštěli, rušily se projekty. No a v tomhle období nás oslovila firma Zážitky s plánem, hele, pojďme teď nastartovat kampaně jinak a pojďme vyrůst. Jo? Chceme prostě jakoby vyrůst v obratu. Já když jsem tady tohle zároveň vlastně viděl v tom kontextu té doby, tak musím se přiznat, že to byla na začátku celkem výzva. Jo? Jít do toho, že jim jako slíbíme, že uděláme všechno pro to, aby jsme jako ten cíl splnili, který nebyl teda úplně jako jednoduchý, nebyl malej, byl celkem ambiciozní, ale jak se to nakonec podařilo, se dozvíte vlastně dál v té prezentaci. Každopádně, do spolupráce jsme s klientem šli a jak to vlastně vypadalo. Obecně jsme si nastavili vlastně nějaké základní věci,
A tady se omlouvám, s klientem jsme domluveni, že nebudeme jako se bavit úplně o přesných číslech, ale jakoby spíš v rámci nějakých jakoby trendů nebo obecně jakoby procent, jak se nám ty čísla jakoby dařily plnit. Takže co se týče jakoby základních cílů, tak byly to takový ty obligátní, který ti z vás, kteří mají e-shop anebo mají agenturu, tak znají z jedné i druhé strany. Chceme vyrůst, chceme, aby to stalo stabilně stejně a nebylo to dražší ten růst. A s klientem jsme si ještě namysleli jednu jako specifickou věc a to byla, že chceme jako extrémně kooperovat klient a agentura. A budeme s tím chtít jako pracovat hodně jakoby dopodrobna, čemu se potom dostaneme dále. Plán celé té spolupráce byl nastavený na tom, že musíme zefektivnit reklamní kampaně a musíme vlastně úplně změnit strategii tomu, jak se k tomu přistupovalo. Výzvy, které jsme měli v průběhu vlastně té spolupráce, tak byly primárně o tom, že klient využíval v té době Performance Max kampaně, které trendovaly, byly pár měsíců, půl roku vlastně k dispozici a spíš jsme měli vizi, že to budeme prostě dělat jinak a zároveň to, co pro nás bylo klíčový, tak ten růst toho obratu, a to je možná jakoby dobrý říct, nebyl úplně tak jakoby jednoduchý jako u běžného e-shopu nebo běžného projektu. Nám tady jako prostě jednoduše nefungovala možnost, vstoupíme na nový trh, tak se jako rozhodneme, že půjdeme do Polska, anebo že půjdeme do Německa. Zároveň nám tady jako nefungovalo, že prostě přidáme novou vertikálu, že si rozšíříme sortiment. Ten klient má prostě relativně jakoby specifický produkt a extrémně jakoby lokalizovaný a závislý na dodavatelích v té dané jako lokalitě. Takže jediné, co jsme věděli, že budeme muset udělat, tak bylo vyškálovat prostě ten rozpočet nahoru a tím pádem vlastně vyrůst na těch daných číslech, nebo daných produktech, které jsme měli. Tak, znamená cíle máme a teďkom ta cesta. Jak jsem zmínil, měli jsme tam jako 2 klíčové výzvy, které pro nás byly důležitý, aby jsme si jako řekli, jestli jako budou správní a jestli nás povedou k tomu cíli. Na začátku, v tom roce 2023, v tom březnu, ten stav těch reklamních účtů vypadal nějak takhle. Klient měl nějaký základní textové reklamy, tady byly 3 kampaně, měl Performance Max kampaň a ta hromada produktů byla prostě rozložená v nějakém jako tady primárně jako Performance Max, maximálně výkonnostní kampani a na S-Clicku měl 3 textové kampaně, které se zobrazují standardně ve vyhledávání. Co bylo klíčové pro ty úplně první měsíce a v rámci vlastně té naší jako první výzvy, tak si ověřit, že ta naše myšlenka, že opustíme ten aktuální trend toho Performance Max a vrátíme se zpátky k textovým reklamám, bude správnej. Performance Max jako takový, já tady v žádném případě nechci hanit, my je sami aktivně používáme je tam, kde je to vhodný, kde jako mají přidanou hodnotu a jejich jako klíčová výhoda je v tom, že ty kampaně jsou strašně jednoduchý, můžou být strašně jednoduchý, mají obrovský zásah, vlastně v rámci té kampaně dokážete pracovat se všemi plochami, které Google má k dispozici a zároveň využíváte to, že je tam vlastně aktuálně asi to nejlepší strojové učení, které má Google, takže i máte menší časovou náročnost na optimalizaci. No, ale jejich nevýhody byly v tom, v čem my jsme potřebovali vlastně jakoby ten projekt rozhýbat a to byla komplikovaná optimalizace skrz jednotlivé produkty, protože my jsme chtěli jakoby pracovat s tím sortimentem jakoby více do hloubky, což nám tady tenhle typ kampaně neumožňoval. Zároveň jsme nakonec teda zjistili, že mají horší výkon a co se týče vlastně možnosti práce s tou kampaní a nějakou strategií, tak jsme byli také omezení. Nakonec jako volba, která padla na to, abychom dokázali vlastně připravit tu strukturu na to škálování toho rozpočtu, tak byl návrat o tak 5 let dozadu. Vrátili jsme se k produktu, který se jmenuje responsivní textové reklamy a k vytváření vlastně relativně složitý struktury textových reklam. Výhody tady tohoto konceptu je to, že ten obsah těch reklam máte pod kontrolou. Proč to je důležité, k tomu se k tomu dostanu dál. A
v rámci vlastně té struktury webu, která je relativně složitá, o tom si taky potom později něco řekneme, tak tohle nám umožňovalo daleko lépe vlastně s těmi kampaněmi pracovat. Jejich klíčová nevýhoda je ale ovšem to, že jsou nároční. A náročný primárně na tvorbu textu a toho obsahu jako takového. Je tam náročná práce s vyhledávácími dotazy, potřebuje to daleko lépe strukturovat a údržba a optimalizace takového účtu potom sama o sobě jako je taky složitá. Jakým způsobem jsme to ale uchopili a v čem byly klíčové výhody, vám ukážu na následujícím slajdu. Dopředu se jenom omlouvám, nemůžu být úplně přesný v tom, co je co, ale pokusím se vám vysvětlit na úplně jiném příkladu, jakým způsobem to funguje. Základ těch Performance Max kampaní, který v tom účtu do té doby běžel, byl v tom, že byla obrovská skupina produktů v jedné velké kampani, strukturovaný relativně jako jednoduše do 2 skupin. A jak to bylo sice jako málo času potřebný na tu optimalizaci, tak zároveň to mělo všechno jeden velký cíl a nějakým způsobem to fungovalo. Tady to, co vidíte, je detail jedné reklamní kampaně a každý ten řádek je samostatný reklamní text, samostatná reklamní sestava. V principu nám šlo o to, že kdybych vám to měl na něco připodobnit, tak si představte, že máte e-shop s módou, prodáváte trička a to tričko máte, já nevím, v 6 různých barvách. A každý tenhle řádek je tričko černý, tričko červený, tričko fialový, tričko žlutý a tak dále. Performance Max a spousta tady těchto automatizovaných kampaní jsou skvělí v tom, že dokážou jakoby si vytáhnout to, na co se jako hodně kliká, co jako skvěle funguje a tam utrácet jakoby spoustu peněz a pak to schovat jakoby v celkovém výsledku. My jsme ale tady potřebovali jakoby pracovat přesně opačně. Jo? My jsme si potřebovali šáhnout na to, že každá ta varianta toho produktu, jednoho konkrétního, má úplně jiný výkon, například v konverzním poměru a jako celkem zásadní. A když se podíváme jenom tady na ten slide, tak na řádku 3 vpravo vidíte 0,76 versus necelý 2% anebo 3% tady někde uprostřed. Což jsou jakoby klíčové rozdíly. A tady tato struktura nám umožňovala s každým tím produktem podle jeho popularity, to znamená počtu zobrazení, jak moc se hledal, podle CTR, což je vlastně poměr zobrazení a prokliku, takže jsme věděli, jak dobře máme uspůsobený reklamní texty, jak jsou poutaví pro ty zákazníky. Každý ty sestavě a ty variantě v tom jednom produktu vytvořit samostatný cíl, chtít po ní jinou návratnost. Dokázali jsme vlastně každou tu variantu toho produktu promovat vlastně separátně a ve chvíli, kdy jsme potřebovali tu jednu jedinou variantu více tlačit, více ji promovat, tak jsme s tím dokázali hnout, což byl ten detail, který nám ty automatizované kampaně úplně neumožňovaly a se právě dostat jako až takhle opravdu jako reálně na tu dřeň, jo, toho produktu. Co byl druhý kámen úrazu, byly ale ty texty, o kterých jsme se bavili. To, co jste vlastně viděli v tom úvodním videu, tak je vlastně to, co ten klient standardně dělá. Tandemový seskok, LED balónem, Mashing, což byla jako docela zajímavý vánoční produkt, relativně dobře prodávaný. Věci typu jízda prostě v supersportu. Kde my jsme věděli, že máme relativně jakoby prostor právě, tak bylo v práci s obsahem a s tím produktem samotným jako takovým. Znamená, když víte, komu to prodáváte, což je nejčastěji žena, která to kupuje jako dárek svému manželovi, anebo to jsou kolegové v práci, kteří to kupují, já vím, kolegovi, šéfovi jako dárek, tak víte, že to, co to prodá, bude primárně jako ta emoce, na ten produkt jako navázaná. Nebude to technické detaily. My jsme ale zároveň věděli, že jako konkurence a spousta firm, i my vlastně ve svém důsledku jsme na začátku pracovali tak, aby jsme si ten svět jako zjednodušili, že jsme měli reklamní texty poskládaný na témata, jako je platnost kuponu 12 měsíců, ze storno možnosti až 6, s tím, že máte voucher do 5 minut prostě do e-mailu, je to jako rychlý a vlastně úplně se zapomnělo na to, jako kdo si to kupuje a proč. No. Takže my jsme místo toho ty texty začali stavět jiným způsobem. A vypadaly třeba takhle. Jízda v supersportu jako vyhledávací dotaz a místo tady těch jako technických parametrů se začalo využívat to, že
jízda v supersportu je prostě jako, OK, máte možnost nejúžasnějších vozů na světě a máte možnost jet třeba ve Ferrari, který má 570 koní. A nebo máme k dispozici 2 typy Lamborghini, Gallardo a Huracán. A bylo to stavěné na úplně prostě jiný typ. Co bylo ale tady u tohohle z toho problém? Tak to, že za prvý, a tady jako úplně na rovinu, nás jako agentury znalost celého toho sortimentu toho klienta, spousty variant, anebo různý variability na těch produktech, byla jako tak náročná, že jsme to nebyli schopni prostě doručovat, nebo nebyli schopni dělat. Takže tady byla důležitá ta kooperace s tím klientem, kdy tyhle texty tvořil klient. Bylo to významně jako levnější pro toho klienta a zároveň to bylo vlastně o hodně rychlejší. Protože jsme byli v situaci, kde než mi nás klient správně nabriefoval, jaký jsou benefity toho daného produktu, co si zákazník nejvíce váží, co dávají jako nejlepší zpětnou vazbu, tak za tu dobu to zvládl vlastně jako napsat sám. Nejlepší možný příklad, když jsem přemýšlel, který vám to jakoby ukázat, tak je tady tenhle reklamní text. A tenhle reklamní text se váže k letu balonem, což je jeden jakoby ze stěžejních produktů, který ten klient má. A pro ty z vás, kteří jste byli někdy v Českém Krumlově, tak víte, že to je jedno z nejkrásnějších měst u nás. A let balonem nad Českým Krumlovem je opravdu čistokrevná romantika. Je to něco jako úžasného. A jasně. A z jiného plavidla prostě to nezažijete, jo, takový výhledy. No, ale my dáme i lety balonem v Praze například. A let balonem v Praze by my jako agentura bychom s největší pravděpodobností popsali velice podobně, protože je to romantika a protože Praha přece jenom, že jo. Hradčany, krásný, že? No. Jenomže my bychom asi nevěděli, nebo by nám to chvilku trvalo, než bychom zjistili, že let balonem jako v Praze startuje tady v Letňanech. Jo, je za rohem. To znamená, když jako ten balon vyletí, tak první, co vidíte, tak je tady ten areál. A pak vidíte sídliště. Jo. A pak vás foukne vítr na druhou stranu od Prahy. Takže ona jako čistokrevná romantika v té Praze to úplně jako nebývá. Jo. A tady jsme znovu v té situaci, kdy klient tady tohle co samozřejmě zná. On to bere jako absolutní samozřejmost, že to ví. Ale my jako agentura, aby jsme to napsali takhle správně, tak by nás to stalo hromady času, který jsme neměli, protože jsme s klientem samozřejmě chtěli se věnovat jakoby primárně jako my z našeho pohledu těm technickým věcem, to, kde máme největší přidanou hodnotu. A tohle byla práce vlastně na klienta. Takže v tomhle tom ta kooperace. Tak, co se týče toho vlastně, jak jsme jako pohli s těma reklamama jako takovýma a jak vlastně jako se změnila ta struktura v tom webu, tak já v rychlosti vlastně z těch původních 3 kampaní jsme postupně vytvořili podle priorit a toho, jak to bylo pro nás důležitý, 23 textových samostatných kampaní. V těch kampaních je dohromady 130 reklamních sestav a Performance Max kampaň už nemáme ani jednu, protože pro nás nebyly až tak důležitý. Na seznamu těch kampaní máme vlastně ve finále ještě o něco více a dneska jich tam máme aktuálně 27. Je to přesně o tom, co jsem říkal na těch předešlých slidech. Ta struktura je už dneska jako relativně náročná. Naše jakoby, klíčová práce je v údržbě, plnění cíle, v tom výkonu těch jednotlivých kampaní a klient nám postupně podle priorit sype vlastně nový a nový obsah a vlastně nový a nový kampaně. Další část je škálování toho budgetu. To byla vlastně ta druhá výzva, kterou jsme tam měli a tady už to vlastně jenom jako proletím, protože na těch grafech vlastně v tom prvním roce to až tak jako úplně nejde vidět. Ty 2 grafy, vždycky tučná čára je rok 23, perforovaná čára je rok 2022, je to čistě útrata. Na S-kliku, tím, že tam neexistoval ten Performance Max, tam se postupně zapínaly nový a nový kampaně, takže jde tam vidět takový postupný rozevírání a samozřejmě nějaká sezonalita. Na Ads, tam je ten stav jiný a já tady nemám laserový ukazovátko, já si přeběhnu. A když jsme začali, tak ono jde vlastně vidět, že v jednu chvíli se to skoro vlastně kdyby protlo zpátky, protože v začátku toho Google vlastně, no toho účtu, když jsme ho převzali, tak ty Performance Max tvořili valnou část toho spendu. A nám samozřejmě trvalo, než jsme postupně donasazovali nový a nový kampaně. Nějakou dobu jsme ještě ten Performance Max testovali, až jsme nakonec od něho vlastně úplně odešli a zůstali jsme čistě u těch textových reklam. Což bylo to období vlastně primárně podzimu, kde jsme se chystali na vánoční sezónu.
která je tady u tohle z toho klienta zase jakoby specifická oproti standardním e-commerce projektům, že pro nás zase něco novýho, to bylo jako celkem fajn. A před člověk se pořád něco učí. No, ale v tom loňském roce to ještě nešlo až tak vidět, protože ty kampaně jsme nasazovali jakoby postupně. A vlastně na S-Clicku jsme postupně jako vyškálovali ten budget do nějakých 44%, na Google o nějakých 66%. Ale v letošním roce, kdy vlastně samozřejmě pokračujeme ve stejném trendu a souběžně už vlastně se březen a duben srovnáváme sami ze sebou, tak jsme postupně už jenom v tuhle chvíli vlastně meziročně 50% plusu a na Google jsme 70% v plusu, bez jakýkoliv performance max kampaní. A všechno to vlastně táhnou primárně ty rozšířený, responsivní textové reklamy. No, a jak to dopadlo s výsledky? Protože ty samozřejmě jsou vždycky to nejdůležitější. Jedna věc, jakým způsobem to jako hezky funguje, jak to funguje hezky v datech, ale klíčový a vlastně to poslední a nejdůležitější jsou zase ty peníze. Že? Takže, co se týče vlastně jako obratu jako takového, tak postupně se nám dařilo ty nůžky jakoby primárně rozevírat. Ten graf je součet Ads a S-Clicku, protože jsem vás tady nechtěl úplně zbytečně zahlcovat spoustou různých grafů, takže jsem to dal dohromady. To znamená, to je to celkový růst, který vlastně od toho března postupně, jak tam ty kampaně jako nabývaly a přidávaly se, tak vlastně to postupně rostlo. Co pro nás bylo klíčové a byl to jeden z cílů, udržet vlastně PNO a vyškálovat ten budget, tak to se dařilo vlastně způsobem takovým, že na Ads se nám podařilo vlastně v tom loňském roce to PNO vlastně ponížit o ne 7% bodů, ale o 7%. Kdyby to bylo 7% bodů, bylo by to samozřejmě výrazně lepší. A S-Click zůstal víceméně na stejné hodnotě, což jako pro nás bylo v pohodě. My jsme potřebovali prostě růst a udržet prostě náklady jako takový. Tak, co se týče roku 2024, tak tam úplně stejně jako při škálování toho budgetu, tak při škálování toho obratu, tím pádem to šlo velice podobně. Akorát v tom meziroku už PNO S-Clicku šlo o 1/3 dolů, Ads už jsme prostě dolů více dostat jako nedokázali, ale zároveň jsme na Ads, který je primární u toho klienta, dokázali zase znova už jenom na těch prvních 4 měsících udělat meziročně 71% nárůst, S-Click je víc než na 1násobku. Takže jako co se týče nás jako agentury, tak když vezmu jednotlivý cíle, růst obratu splněný, stabilní PNO udrželi jsme, mírnej pokles, kooperace klient a agentura splněno, jako až možná někdy moc, a výzvy, které jsme si po cestě dali, tak jsme vlastně, jako by se nám podařilo obě dvě vlastně vyřešit. A vyřešit tak, jak jsme jako původně očekávali, nějaké větší překvapení tam nebyly. A tím já se vlastně dostávám víceméně jako k nějakému závěru, který jsem rozdělil do 3 bodů. Ten jeden je, a já jsem ho tady jako záměrně zmiňoval vlastně několikrát, a to je ta spolupráce klient-agentura. Já když jako obecně přemýšlím vždycky nad jako spolupráci s jakýmkoliv klientem, a i dneska jsme se na stánku o tom párkrát bavili, tak vždycky o tom toho klienta maximálně zapojit do té práce a zapojit do té společné vlastně spolupráce nad tím projektem jako takovým. To, co já mám vlastně i z pohledu agentury jakoby nerad, tak jakoby práce pro práci, anebo práce, kterou vlastně ten klient dokáže udělat buď stejně dobře a ne-li líp, než jako my sami. Jo? Což jako zrovna v tomhle případě byla třeba ta tvorba toho obsahu, dodávání vlastně interních dat a podobně. Bylo to flexibilnější, bylo to rychlejší, pro klienta výrazně levnější, my jsme ty peníze mohli vlastně, a ten prostor, který jsme díky tomu měli, že jsme ho nepálili na copywritingu, mohli věnovat daleko více prostě v té péči, v té složité struktuře. Ta druhá věc, ten druhý bod, který se teda dneska pořád mi přijde jako často děje, tak je jako, jsem ho se sumarizoval jako nebát se jít proti proudu a nezapomínat na základy. Stává se mi, a to jako relativně pravidelně, že přiběhne nějaký trend, jakýkoliv, to je jedno, třeba ty Performance Max kampaně, a oni ho všichni jako musí mít a prostě když ho nemá, tak to je jako špatně. Nedělal bych to. Vždycky je pro mě důležitější se nad tím zamyslet, jestli je ten trend pro mě funkční, vhodný, jestli mi má co dát, nemá mi co dát. Protože taky se může stát, že mi vlastně ztrácím relativně dost času tím, že testuju něco, co je dopředu připravený k tomu, že nebude úplně fungovat. Zrovna v tomhle případě teda ještě, já jsem zapomněl u té Performance Max říct jednu důležitou věc.
která tam teda byla jako od začátku jasná, jakoby nám i těm předešlým, ale vám možná ne, a to, že ten Performance Max kampaň jako taková, která funguje i v Google nákupech, ve standardní jakoby produktové kampani, tak s tímhle sortimentem úplně ne. Jo? Ono ty vouchery a prostě tyhle věci jako nefungují. Znamená ten klíčový kanál, který ten Google má, jsou Google nákupy pro výkonnostní marketing a on tady jako nefunguje, takže o to ještě menší váhu ty Performance Max jako takový měli. A proto říkám, nebát se jít prostě proti proudu, když všichni jako naskakují na nějaký trend, ono ještě neznamená, že to je správně. A nezapomínat na základy. Ono vlastně jako by to back to basic tady je v tom, že v té době, kdy my jsme se tady do téhle spolupráce pouštěli, a já jsem to vlastně zmiňoval někde asi na slajdu číslo 3, byla relativně divoká doba. No, bylo jako všude prostě svítila obrovský růst inflace, lidi nechcou nakupovat, e-commerce je neustále v poklesu a ono úplně jako logický ve svém důsledku bylo to jít jako s tím proudem a ty věci jako zjednodušovat. Všichni se snažili jakoby ušetřit náklad všude možně, jo, kde bylo potřeba. A ten klient jako měl jako vlastně hroznou odvahu, protože on se rozhodl, že na to půjde přesně naopak, že ty věci jako extrémně zesložití, jo, že vytvoří vlastně daleko více práce pro nás, jakoby pro tu agenturu a pro toho partnera, který jako na to potřeboval, místo toho, aby si ten svět jakoby zjednodušil a doufal, že to jako vlastně bude fungovat samo a ten Google toto optimalizací a tím strojovým učením jako zvládne vlastně jako za nás za všechny. A tady jde vidět, že to prostě jako by nebyla úplně nejvhodnější cesta a zároveň myslet pořád na to a nezapomínat, že mám produkt anebo službu, kterou si ode mě nakonec kupuje ten zákazník a je důležité myslet na to vlastně, proč ten zákazník kupuje. To znamená, co mu mám říct, vlastně úplně ty základy toho marketingu, který jsme tady ve finále jakoby použili a vrátili jsme se díky tomu zpátky v tom, jak vůbec vypadaly ty reklamní texty. A poslední věc na závěr, tady se teda bohužel budu asi opakovat s mým předřečníkem z dopoledne, který vlastně použil něco podobného, ale mně to přijde vlastně jako naprosto totožný a vlastně platný úplně pro všechny, ono je prostě potřeba si to odmakat. Ono, ten dobrý výsledek málo kdy jako přijde sám a za dob covidu, kdy jako ono rostlo vlastně jakoby všechno samo, tak dneska je ta doba přesně jakoby opačná a je potřeba vlastně jakoby přemýšlet nad tím, co pro to jako udělat navíc, anebo jinak, anebo se tomu snažit jakoby prostě jako pověnovat více do hloubky a ty partnery si prostě hledat na ty věci, které prostě nejsem schopný dělat sám a snažit se naopak jako odbavovat to, v čem jsem jako prostě dobrý. Takže to za mě všechno. Já vám děkuji za pozornost. Pokud budete mít nějaké otázky, tak se prosím hlaste, máme tady na to ještě jako pár minut. Každopádně, pokud vás bude zajímat tomu cokoliv víc, tak nás najdete na stánku 63, hned tady na té hlavní uličce. A já ještě jednou děkuju. Já bych se chtěl zeptat, jestli vlastně ta Performance Max kampaň nemůže fungovat jako taková, že by odchytávala to, co nechytne ta searchová kampaň přes ty klíčové slova a podobně, nechat ji tam s nějakým vlastně malým budgetem, s nějakým nižším CPCčkem, aby si to nekonkurovalo, jestli to neskoušeli. Super dotaz, děkuju. Co dostávám víc do toho technična vlastně. Zkoušeli, ano, ale ono to úplně nefungovalo. Ona vlastně ta Performance Max kampaň, tím, že ona nám potom totiž začala, ona je totiž vždycky prioritní. Takže ona nám začala kanibalizovat ty naše klíčové sestavy a ty lepší reklamní texty, které jsme chtěli a blbě se řídila. Jo, takže ona, když najednou měla možnost si šáhnout pro vyhledávací slovo, u kterého věděla, že bude následovat nejspíš konverze nebo je konverzní, tak měla přednost. A v tu chvíli se nám tam spala s těmi obecnějšími výrazy, nebo s těmi obecnějšími reklamními texty, které si poskládala z té hromady podkladů, který měla a nedávalo to potom úplně ten smysl. Ještě jednou moc krát děkuju a přeju hezký zbytek e-shopera. Mějte se.